Ostropičáci. Já jsem Ellen a jsem ze Mlšo a ze Vše Ostropovice. Ráda bych vás přivítala s Betty a Anet. My jsme holky ze 4. třídy. Takže dnešní video bude o našem třídním šňukovi Joeovi. Rádi bychom vás pozvali od 16.9. u nás v Ostropovické škole a víte proč? Našemu Joeovi se narodili malí šňučci. Můžete si jich vzít kolik chcete, ale do krabičky. Jedná se o šňuka afrického neboli oblovku. Je to velmi nenáročný druh šňuka. Když mu dáte nějakou zeleninu, do toho se počítá salát, mrkev a vodu, vydrží doma sám bez péče i několik dní. Pro jednoho šňuka je dostatečně velká tahle bedna a je tam speciální drd. Můžete mu tam dát i sépěvou kost. Ať vám šneci dobře slouží, ať ti velcí. A je malý. A loučí se s vámi Joe, Miminka a Štrňáci!